To jsem takhle seděl v kavárně a četl jsem si časopis z roku 1962. Otiskli v něm tuhle zajímavou hádanku. Dnes ji známe jako Einsteinovu hádanku, protože ji údajně vymyslel. Není proto ale žádný dobrý důkaz a tak se jí také někdy říká prostě jen zebra. Hádanku jsem trochu přepsal, aby se více hodila do našeho století. Existuje ale v tolika různých variantách, že to jistě nevadí. Tak se na ní podívejme. Máme k dispozici 15 indicí a máme odpovědět na dvě otázky. Kdo pije vodu a kdo vlastní zebru? přičemž platí, že se jedná o dvě různé osoby. Navíc každá osoba bydlí v domě jiné barvy, chová jiné zvíře, pije jiný nápoj a dopravuje se jiným způsobem. Pokud si chcete hádanku vyřešit sami, a to byste měli chtít, tak teď zastavte video a vraťte se, až budete mít řešení, ať se ho můžete zkontrolovat. Projdeme si nyní postupně všechny indicie. Na ulici je pět domů s čísly pořadě 1 až 5. Fyzička žije v červeném domě. Informatička chová medvěda. Káva se pije v zeleném domě. Chemička pije čaj. Zelený dům je hned napravo od bílého. Tuhle nápovědu si označíme. Teď ji ještě nedokážeme využít. Budeme se k ní muset vrátit později. Uživatelka koloběžky chová šneka. Na kole jezdí majitelka žlutého domu. Mléko se pije v prostředním domě. Matematička bydlí na čísle 1. Sousedka majitelky lišky chodí pěšky. Tuhle si také označíme. Také se k ní budeme muset vrátit. Jízdní kolo užívá sousedka chovatelky koně. Tuhle si také označíme. Majitelka elektrického auta pije džus. Bioložka jezdí na tříkolce. A matematička žije vedle modrého domu. Téměř všechny indicie jsme si schématicky znázornili. Teď budeme muset trochu uvažovat, abychom získali celé řešení. Když máme matematičku sezenou v domě číslo 1, zkusme o ní zjistit další informace. Potom, co jsme si prošli nápovědy, které nám říkají, jak se věci mají, je dobré si říci, jak se věci nemají. Například, matematička nebydlí v červeném domě, protože v něm bydlí fyzička. Nebydlí v modrém domě, protože ten je vedle ní. Nebydlí v zeleném domě, protože ten je hned napravo od bílého. A nalevo od prvního domu již žádný další dům není. A nebydlí ani v bílém domě, protože dům hned napravo by nemohl být zelený. Víme, že je modrý. Zbývá tak jediná možnost, že matematika bydlí ve žlutém domě. A zrovna tak i víme, že jezdí na kole. A když se vrátíme k téhle označené nápovědě, zjistíme, že ve druhém domě chovají koně. Podobně se můžeme zeptat na nápoj. Matematička nepije kávu, protože nebydlí v zeleném domě. Nepije čaj, protože ten pije chemička. Nepije mléko, protože to se pije v prostředním domě. A nepije ani džus, protože najezdí elektrickým autem. Opět tedy zbývá jediná možnost. Matematička pije vodu. A to je odpověď na první otázku. Navíc, protože zebru nechová stejná osoba, jako pije vodu. Víme, že matematička nechová zebru. Víme ale také, že nechová medvěda, protože toho chová informatička. Nechová šneka, protože nejezdí na koloběžce. A nechová koně, protože toho chovají sousedi. Musí tedy chovat lišku. Podle další označené nápovědy tak víme, že ve druhém domě se chodí pěšky. Teď by nás zajímalo, kdo chodí pěšky. Víme, že pěšky nechodí fyzička, protože nebydlí v modrém domě. Nechodí ani informatička, protože chová medvěda a ne koně. A nechodí ani bioložka, protože ta jezdí na tříkolce. Zbývá tak pouze chemička. A kdo jezdí na koloběžce? Určitě ne informatička, protože ta chová medvěda. Určitě ne bioložka, protože ta jezdí na tříkolce. Na koloběžce tak může jezdit pouze fyzička. A tím máme hotovo. Protože odsud zároveň plyne, že fyzička chová šneka. A tak zebru musí chovat bioložka. Nikde jinde už není místo. I když bychom tady už mohli skončit, protože jsme odpověděli na obě otázky, já si vždycky rád velké úlohy vržím až do konce. Takže elektrickým autem už může jezdit pouze informatička a zároveň musí bydlet v bílém domě, protože do jiného by se nevyšla. Kávu musí být bioložka a mléko tak musí být fyzička. Použitím poslední označené nápovědy, tedy že zelený dům je napravo od bílého, můžeme se řadit zbývající domy a získáme kompletní řešení. No a to je všechno. Vodu pije matematička, a zebruchová bioložka. Jestli byste chtěli vidět další hádanky, můžete mi do komentáře nějakou doporučit, jakou už to udělal Jakub. A pokud byste někdy chtěli využít moji variantu hádanky, která nepodporuje kouření ani pití alkoholu, zadání je v popisku videa.